Kde je tohle? Hathor. Hathor v lidské podobě. Samozřejmě opět, ty rysy bojně Hathor, tohle by klidně mohlo být nazvaný Isis. Protože Isis, jakožto matka boha Hora, přejala tyhle ty mateřské principy. Ale spíš to bude Hathor. A co má v ruce? Je hudební nástroj, sistrum takzvaný. Ono se s tím tak kejvalo, ale se tam tak jako sypali a cvakali ty jednotlivé části. Mělo to symbolizovat trošku sexuální akt, když tím takhle točili a třásli. Ono to tak furt naráželo. Tady dokonce vevnitř nějaký relief opět nějakých stvořitelských bohů. Stvoření, plození, že jo, to víme, jak spolu souvisí. A je to nástroj bojně Bastet, který tady přebírá tady Hathor. Vidíme, že Hathor je přebírá vlastnosti své sestry a stává se i tou radostnou bohyní. A tohle je moderní obrázek čistě Reovy bárky. Mně se líbil, protože jsou tam hezky zobrazení tyto tři bohové. Tady vidíme ten domeček, jak jsme předtím říkali, který vypadá trošku jako nějaká hrobka. Přesně jak jsem předtím říkal, u Syre a Reova bárka. A tam uvnitř sedí ten bůh. Kdo je tohle? Co má na hlavě? Vypadá to jako rok, ale ve skutečnosti je to obří skarabeus. Je černý skarabeus přes obličeje, a to je kdo? Ra ve své podobě raního boha Hepre, toho skarabea. Před ním stojí krokodilí bůh Sobek a úplně vepředu je kraví bohyně Hathor. No. Se líbilo, jak jsou tam zobrazený, tak jsem to bohužel. No. Tohle víme, co je. Tohle údajně je pohled v Egyptě na mléčnou dráhu. Tohle by byla vidět, kdyby tam nebyly všechny světla a znečištění světla. Tenhle oblouk symbolizuje nebeské bohyně. Až budeme brát tu Nut, se kterou Hathor zpívá, tak ona bývá takhle zobrazována, ten oblouk. Právě protože ta mléčná dráha je v podstatě tou hlavní matkou rodičkou. A v podstatě bylo i věřeno, no to tam souvisí ta úcta tedy té krávy, toho oblouku a těch hvězd, že ona rodí nejenom lidi, ale ona rodí ty hvězdy, ty duše. Roditelkou bohů. No a tady máme jeden obraz opět starší nebeské krávy z hrobu Setyho I., což byl otec Ramzese Velikého. Tenhle obraz mám rád, ten je velice členitý. Koho tam poznáváme? Vlevo úplně. V komoře je Horus. Mohl by to být i Ra, ale spíš to bude Horus, protože nevidíme slunce žádný. On je v té komoře, kde normálně bývá bůh Usire třeba. Jo, v té svojí kopce mrtvý. A vidíme, že on má usirovskou korunu na hlavě. On ji přebral, on je tedy bohem živých i mrtvých. Horus tady. Má troje žezla, dudky, pastýřskou hůl a božské žezlo. Kdo je tohle? Hathor, kráva vycházející tady z těch rostlin. Všimněte si, že to oko má jako oko bohara. Ona totiž často bývá nazývána oko bohara. Tím, jak má slunce mezi rohama, tak v těch mýtech, kdy teda oči jsou slunce a měsíc, bohara, tak v těchto mýtech ona je teda jedno z těch očí vlastně. To sluneční oko. To slunce jako takový, protože ona ho nese. Je to v těch mýtech, kde není personifikované slunce jako Ra, ale kde slunce je jenom jako nebeský objekt, bez toho, aby byl božstvem. A jenom ona ho nese. No a tady vidíme tu hroší bohyni. Tveret. Přesně tak. Tady vidíme se nebezpečným nástrojem. Já už mě zase jako nebezky cení zuby a má vyplazený ten jazyk. Ona je fakt nebezpečná. A opět vidíme jí, že ona trošku přichází do té podoby bohyně Hathor. Ty listy na hlavě. Ta koruna.
Tak, tak. Tohle toho nejradši, to je velice barevná podoba bohyně Tveret. Všimněte si, všimněte si tady ty prsa. Tudleto, všimněte si, jak je tohleto prodloužené. Jo, nezvykle. Drápy. Jo. Prostě nebezpečná bohyně Tveret. Právě, že ona odhání všechny ty zlé démony. A je to zajímavé, ten koncept, že v podstatě vy se bráníte, chráníte před zlem něčím zlým. Tak, už jsou skoro poslední obrázky. Co vidíme tady? Tady je ta Tvereto Hathor. Tveret, jo. Břichem. Tady je Horus a on zabíjí nějakého býka posvátného. Pravděpodobně jeden z rituálů faraonských. A všude vidíme ty hvězdy spojené s tím. Velice známá socha bohyně Tveret. Jo, je Step. Všimněme si, ona má na hlavě občas tuto tu korunu. No a tady zase, mezi rostlinama je ta bohyně Hathor, přesně s tím, co známe, zemědělská usirová koruna, jo, a tak dále, ona je často spojená právě s tím usirem, protože jsou zemědělské. No a tady vidíme tu Tveret, která tady trošku ohrožuje tohodla a ten ji radši uctívá ze strachu. A bohyně Hathor, tady vidíme tuto, může být zobrazen toho prvotního pahorku, který vyrostl z vody a ona na něm tedy vyvstala a porodila slunce. A tady vidíme zase jinou podobu toho samého. Zase. To je velice častá ikonografie. Tady zase, tuto je hadí bohyně a vedle Tveret. Selisy a tady další. Tuto by mohla být lidská podoba bohyně Hathor. Vedle bohyně Supí, bude možná Mut nebo někdo podobný. No a tady Hathor opět v té podobě syntetizované z Bastet s tím nástrojem hudebním. Jo, to systém. A tím končí naše dnešní povídání. Bylo to krásné, jo. Tak. Bylo to krásné, ale bylo to hodně. Hodně, že jo? Šou z toho matky. No.